Zůstaň v autě. Tam. Znáte přece ruské rčení. Důvěřuj, ale prověřuj. Já už barvy moc nerozeznám, ale zvládám to. Na semaforu zastavím, napočítám do pěti a pak jedu. 3, 2, 1. Co to děláš, je červená? Paluce, grázle! Já nepůjdu. Dobře se... Sem! Teda, ty jdeš si sám! Lidi, zahlaďte mě! Promiň! Prosím, lidičky! Lidi! Checkpoint! Jsi pitomec, vole. Run.